Já vás zdravím, kamarádi a přátelé, u dalšího videa. Možná bude vidět. Máme ledek. Takže pustíme si ho. Přihnujem. To asi má pšenice. Já udělám taky krátký video. Tam taky kurva. Zatím na to nakopnutí, zítra už má prše, takže na to nakopnutí dáváme jednu rozmetadlo a pak dáme další, koukáme, že tady ale hodně rozejpá. Všechno do toho chvíle. Všechno je pokládali sem do obyvů. By se z nich posral normálně. Já pak budu muset pírat to dotaž těšinou obyvů, tyhle. To není normální. Ani než aby si něco uklidil, jak teď kurva musíš být, by se z toho posral.
začít zase pršet. Udělal to jaký prdeli, ty vole. Další ledek na další pole.